Max 2. Nějaký tvoje úspěchy, pověs nám, pokud se. Tak největší úspěch je mistr Evropy v 85 juniorská kategorie. A nejlepší asi takhle z velkých, tak je třetí místo celkově na mezinárodní mistrovství České republiky. Výborně. Co nám tady ukážeš dneska? O co se pokusíš? No, minimálně si ty schody a pak záleží na lidech, do čeho mě vyženou. Takže je to jasný, pokud Davida pozbudíte a dá mu dát ten odvahy, tak se pokusí i ty schody vyjet nahoru, což u bajkera rozhodně nejde, ale motorka se o to pokusí a uvidíme, jak to dopadne. Já jenom místním dámám připomenu, že David je nezadaný, vyzvěděl se zase jako zákulisní zprávu, takže děvčata, neváhejte, pochopitelně po této úspěšné akci je vám k dispozici a určitě se vám rád podepíše. Pánové, myslím si, že je to vaše a můžeme se do toho pustit. Jako prvního uvidíme metodě Renzu, pokusí se sjet eskalátory. Takže prosím vás, pozbuďte je, dodejte jim odvahy a jdeme na to. Až se bude vyjíždět, tak tady to musí být prázdný. Thank you.
tam. Chlapi, pojďte sem jeden. Já to zvednu někde tak od stupačky na střed motorky, jo? Jo, jo, dobrý. Pohoda, dík. Zase, jako vždycky.